Krásný dobrý večer, dámy a pánové, 5. listopadu, krátce po 20. hodině večerní. Doufám, že máte všichni příjemnou atmosféru u vás doma, nebo ještě v kanceláři, nebo kde se zrovna nacházíte v rámci celé České republiky, ale nejenom v naší zemi. Přicházíme s dalším z našich online večerů, které pro vás v posledních týdnech a měsících pořádáme v rámci podnikatelské platformy Helas, ať už jsou to webináře nebo talk show. Děkujeme, že jste přijali naše pozvání a věříme, že i v průběhu toho povídání se postupně budete hlásit. Naše talk show je zpravidla vždy natáčena a bude nadále i také zveřejněna. Budeme rádi, když se na ní podíváte třeba ještě jednou, nebo také pozvěte si svoje blízké nebo kolegy nebo přátele, aby se sdíleli s touto online talk show. Pro lepší poslech prosíme, abyste si v tuto chvíli vypnuli svoje mikrofony, nikoli zvuk a také kameru. A všichni jste dostali od Petry Tůmové prolink do e-mailu na Microsoft Office 365 Teams. Po skončení dnešní talk show vám začneme a spojíme vás s licenčním partnerem Microsoft, společností DAQVAS, která vám v případě zájmu pomůže s jeho implementací. Tak, naše dnešní talk show, jak vidíte, diamanty a drahé kovy, investice, která těší. Moc se těšíme na dnešní povídání, na dnešní večer, který je připraven pro vás v rámci podnikatelské platformy Helas, která funguje od roku 1997 a má celorepublikový charakter. A jak dobře víte, tak sdružujeme všechny z vás, kteří, když to tak zhrnu do pouze jedné věty, máte aktivní přístup k životu, máte zájem potkávat své vlastně kolegy, podnikatele, dovědět se něco o českém know-how, o českých patentech světového významu, o osobnostech, kteří dobili svět anebo jsou velmi úspěšní v rámci svých lokálních značek. Všechny tyto projekty založila Helena Kohoutová. Pokud mluvím o projektech, tak je to ocenění českých podnikatelek, lídrů, exportérů a také dva podnikatelské projekty, které velmi dobře znáte, Cosmopolitan Executive Helas Ladies Club a Helas New Encounters Club. Pokud mluvím o Heleně, tak tady vidíte Helenu na slajdu, zakladatelka podnikatelské platformy, která neváhala a okamžitě vlastně připravila tyto online večery, aby jsme se mohli nadále potkávat. Alespoň takto virtuálně, tento virtuální networking a poznávat významné podnikatele. Všechny ano, zdravím ano. I na dálku, já jsem na tady dálku, taky. Ano, výborně, jasně, Helenu, zdravím. Ale se synem, který mi tady visí kolem krku, takže děkuju, že to bereš za mě, jo? Aby vy všichni věděli, že jsem furt s nima. Děkuju. A zdravíme vás oba teda, jestli můžeme v tuto chvíli. Mám na sobě i hrdý volva od pana Bergla, takže jsme tu kompletní všichni. Naprosto kompletní, co dneska všechno probereme od A do Z. Tady už vidíte na slajdech naše partnery, kterým nesmírně děkujeme a společně budujeme Hrdé Česko. I bez nich bychom nemohli realizovat tyto večery. Tak a následující slide už je jasný, je to náš host dnešní Aleš Bergl, světově uznávaný zlatník, designer a soudní znalec, značka Bergl Diamonds. Asi netřeba představovat píseň Diamonds Are Forever z filmu James Bond. Marilyn Monroe zpívala Diamonds Are a Girl's Best Friends o tom, zda opravdu diamanty jsou těmi nejlepšími přáteli žen, ale také mužů a zda diamanty jsou věčné. To si troufám říct, dnes probereme opravdu od A do Z. Aleš Bergl, kterého za malou chviličku už přivítám, kreativní designér a soudní znalec v oboru diamantů, drahých kamenů a šperků, jehož rukama prochází všechny klenoty z dílny Bergl Diamonds, věnuje se výrobě a designu šperků a to již 30 let. Může se chlubit, za tu dobu se může opravdu pochlubit nejen mnoha úspěchy, ale také nazbíranými zkušenostmi, které využívá při tvorbě klenotů přesně podle vašeho přání. Mimo jiné navrhoval a vytvářel korunku pro celosvětové finále Miss Universe a pro Miss USA. Spolupracuje s českými celebritami, například s Blankou Matragi, vytvářel jednu z originálních kolekcí a dnes večer si pro nás všechny připravil opravdu, řekl bych, povídání o diamantech, všechno, co se kdy chtěli zeptat, když budu teda parafrázovat jako v těch filmech na začátku, tak bude ho Elena. Tak všechno, co jsme se kdy chtěli dovědět o diamantech, ale báli jsme se zeptat. Aleš Bergl, náš host, dobrý večer. Dobrý večer, vítám všechny posluchače, zdravím.
Tak my jsme velmi rádi, že jste si na nás udělal čas. Já se vždy, už se to stalo pomalu takovou tradicí, první otázkou tam, kde se právě nacházíte vy a jak se vám daří. Tak protože jsem říkal, že naši posluchači a vlastně i diváci jsou po celé České republice i mimo ní, tak kde se nacházíte vy a jak se vám daří aspoň v těchto dnech, pokud byste to měl nějak shrnout? Tak já se momentálně nacházím v Plzni doma. Není to odpočinek, ale je to samozřejmě práce. Jezdím do Prahy poměrně často, ale samozřejmě snažíme se nepotkávat moc cizíma lidma. Takže mám svůj dílnu i v Plzni. My jsme velmi rádi, že jste... Samozřejmě pracuji jak online, tak i fyzicky. Tak dneska to bude trošku více online. Já zdravím i Peťu do režie, protože to dnešní povídání jsme se rozhodli, že to nebude tak úplně vlastně otázka, odpověď, myšlenka, reakce na odpověď, protože vy jste si pro nás opravdu připravil povídání o diamantech a opravdu, a už jsem to říkal v tom úvodu několikrát, řekl bych tak ze všech stran. To znamená, my máme navrhnutá taková témata, to znamená, že i Peťa v režii má vlastně slajdy k povídání, k mým otázkám. To znamená, že vlastně všechno jsme si to připravili, i když mě napadají myšlenky spontánně a doufám, že budou napadat i vás, protože můžete nám svoje dotazy posílat v průběhu celého povídání do chatu. Takže já bych opravdu začal, protože ta kostra toho dnešního povídání je o diamantech. A mě by tedy napadla hned první otázka, kde se momentálně vlastně nachází vůbec největší naleziště diamantů. A já děkuji Petě do režie a máte slovo, pane Bergle. Tak ještě jednou dobrý večer. Největší naleziště nebo de facto naleziště diamantů se nachází skoro po celém světě. Převážně teda v Africe a potom Kanada, Austrálie a tak dále. Největší naleziště momentálně je, a to jsou největší, nejrozlehlejší doly, a jedny z největších úplně dolů jsou v Austrálii. Ale tím momentálně se předpokládá, že do několika let, nebo možná v letošním roce, se budou. A to jsou opravdu nejrozlehlejší doly, a je to důl argile a i západní Austrálie. Takže to byla, ano, to byla má další otázka, na kterou jsem se hned chtěl zeptat, kde právě se nachází tento obrázek, takže Australané. Všichni asi tak nějak si dokážeme představit, jak vypadá diamant. Někdo ho měl v ruce, někdo je studoval, někdo je viděl na obrázku, ale mě by zajímalo, jak vypadají surové diamanty, ano. Surové diamanty vidíme teď zde na té obrázku. A oni se nachází v tomhle stavu, kdy mají různé barvy, mají různé tvary, ale jinak převážně se nachází v těch klasických osmistěných krystalech. A můžou mít žlutý nádech, můžou mít nádech růžová, můžou mít bílý nádech. Samozřejmě neznačí to jeho barvu, to je důležitý věcí. Do těchto krystalů, oni můžou mít různé srůsty, můžou být různé tvary, můžou být pravidelné. Ale do těchto krystalů se musí vytvořit takzvané okénko, kdy potom můžeme odkrýt vlastně tu jeho skutečnou barvu, když vybrousíme takzvané okno, to je malinká ploška, která se vybroučí do toho krystalu a my se do něj můžeme podívat. Pak teprve zjišťujeme, jestli je to kámen použitelný na broučení šperkového diamantu, anebo jestli je to krystal, který nemá cenu a nemá smysl na brousit. Mm-hmm. A pokud tedy se dostaneme dál, tak už vlastně se dostáváme, jak se zpracovávají. Tak, diamanty v těchto tvarech se řežou a zakulacují. Pak máme nějaký základní tvar a používáme
několik základních brusů. Jeden z nejzákladnějších brusů je takzvaný kulatý briliantový brus. Mm-hmm. No mluvil jste o... Ano, máte slovo, prosím. Ráta u těchto broušených kamenů je přibližně 30%. 30% vzniká odpad a z toho kamene potom můžeme docílit nějaký brus, můžeme docílit brus, který potom bude dělat nějaký šper. Při těžbě těch diamantů, všechny diamanty se hodí na broušení do šperku. Takže vidíme, že 90% těžby diamantů se používá na průmyslovou výrobu. Ostatní se potom používají na výrobu šperku. Hodí se na výrobu šperku. Mm-hmm. Vy jste tady zmínil vlastně brilliant. Pokud bychom trošku tápali, tak vlastně dokážete nám vysvětlit, prosím, jaký je vlastně základní rozdíl? Tak nejčastější otázka je samozřejmě, jaký rozdíl je mezi diamantem a briliantem. Ano. Tak je to jednoduchý. Surovina je diamant. To je krystalický uhlík. To je čistý uhlík, který vlastně roste do nějakých krystalů, který je tady po milion let a vlastně vzniknul přímo v zemi několik. Říká se, že diamanty vznikly v hloubce 150 až 200 kilometrů a samozřejmě díky erozema a různýma tlakama se dostávají na povrch zemský. Můžeme nacházet jak v hlubokých těžebních dolech, hlubinných nebo v rozsypech. To je právě to jsou zvětraliny, které vlastně omílaly zemi a řeky a potom je roznáší řeky a písky. Briliant se potom brousí vlastně jakoby nejčastější, je to nejčastější brus a je to vlastně kulatý brus, který se brousí na 57 plošek. Tento brus se brousí kvůli tomu, že má nejlepší odraz světla a je nejoblíbenější. Můžeme mít, jak vidíte na obrázku, ještě další možnosti brilliantu a ten může být vybroušený do oválu, může být vybroušený do srdce, může být vybroušený do kapky. Ale nejčastější je brilliantový kulatý brus. To jsou rozdíly mezi, když někdo položí otázku, jaký je rozdíl mezi diamantem a brilliantem, tak samozřejmě brilliant je vybroušený i sklo, ale musí to být ze suroviny diamantové. O tom je to ten správný. Mm-hmm. Tak je mi jasné, že na tuhle otázku asi jste odpovídal už několikrát a asi budete, protože se na to spoustu lidí asi vlastně ptá a nemá v tom úplně jasno. Tak jsme rádi, že jste nám to vysvětlil, jaký je ten hlavní rozdíl mezi diamantem a briliantem, ale otázka je také cena. Tak my se dostaneme dál, co vlastně tvoří cenu diamantu. Tak tvoření ceny vlastně dochází tak, že abychom dokázali vyplatit diamant, tak využíváme vlastně stupnice 4P, což znamená, že hodnotíme barvu, což je kolor, pak hodnotíme čistotu, což je clarity, pak hodnotíme brus, což je cut, a potom hodnotíme karát, což je velmi. Tak, tyto všechny čtyři věci vnáší do toho diamantu určitý cenový rozpětí. Pokud chceme investiční kámen vybíráme v těch lepších kvalitách. Pokud máme šperkový kámen, máme obrovské množství možností. Ale nejdůležitější z mého hlediska tak je vždycky to tak bude brus. Protože i kameny, které nejsou naprosto bílý nebo nejsou naprosto čistý, můžou být krásný. A krásný tím, že jsou dokonale vybroušený a dávají
les, neboli oheň, nebo záři, kterou umožňuje jenom diamant. Můžeme pokračovat dál? Ano, takže já jsem rád, že jsme si 4C vysvětlili a brus si tady budu, já si tady totiž píšu jako ve škole poznámky, protože mě to osobně velice baví, věřím, že i naše posluchače. Tak pojďme dál a tady vidíme vlastně další slide, jaké je zhodnocení diamantu, tak jak byste popsal prosím tento graf? Tak zhodnocení diamantu vlastně se odvíjí od toho, od té kvality toho brusu, od kvality barvy, čistoty a váhy. Vybral jsem tady pro vás jeden graf. Samozřejmě je to malinko zjednodušený. Tento graf je jakýsi průřez, řekněme, jednokarátovým kamenem a vidíme v něm nějaké zhodnocení za od roku 2006, nějakou stagnaci, pak mírný růst, v roce 2008 a pak vidíme, že v roce 2008-2009 jsou nějaké větší výkyvy, nárůsty, 20, zase mírný nárůst a najednou vidíme 2011, 2012, což vlastně byl problém s akciemi, ty raketově vyrostlo a najednou za to vidíme. Takže samozřejmě, pokud se někdo ptá, jestli diamant má cenu jakoby investiční, tak samozřejmě má právě problém v České republice, protože nemáme úplně ideální obchodní vlastně systém prodeje diamantů a dál odprodej diamantů, protože ten obor tady vlastně se vzniká a máme na to krátký čas, je to pouhých 20 let a opravdu bude ještě chvilku trvat, než tenhle obor se bude tedy jako doma. To mě docela zaujalo, to znamená, že vlastně je to teprve otázka teda budoucnosti, vidíte tady v této chvíli trošku jako díru na trhu? Je to o tom, že se musíme teprve naučit s tím diamantem obchodovat a spousta lidí nemá ani potuchy, jak to funguje. Samozřejmě došlo v prvních fázích, došlo trošku k nepříjemnostem, že některý nedobrý obchodníci využili situace a přivezli diamanty, které byly různě upravené a uměli k tomu banky a vylákali z nich úvěry a samozřejmě to jméno to hodně poškodilo. Takže instituce k tomu přistupují hodně opatrně, ale řekněme ve Švýcarsku a v jiných zemích, v Belgii a všude jinde na světě, diamant funguje jako zástava do bank, k úvěrům a dalším věcím bez problémů. Naprosto bez problémů. Akorát u nás je to trošku problematické. No a jak jste velký optimista nebo pesimista, než se posuneme dál v té prezentaci, protože tady na tom jsem se trošku, teda to mě zajímá, jak vidíte tu vaši predikci, jako kdy se to zlepší, jako vidíte nějaké světlo na konci, že to bude lepší? No já si myslím, že je potřeba, aby tady vznikly nové firmy, které s těma diamantama budou obchodovat a budou dobře s nimi obchodovat, budou učit svoje lidi, jaká cena je kamene, jak určit tu cenu kamene a bude možnost ty kameny vlastně dál odprodávat a nakupovat a budou tady pumpovat všechny možné sítě, které vlastně nejenom prodají ten diamant, ale dokážou i odkoupit zpět. To znamená další obchody, online obchody, kdy zákazník má vždycky problém s likviditou. A je to o tom, že zákazník buď nemá čas, nebo se o to nechce starat. A diamant je potřeba, pokud ho chci prodat, tak se o něj opravdu musím starat.
protože pokud se podívám na stranu nějakou statistiku, kterou si dělám, a v tomto oboru už to dělám docela dlouho, tak když se podívám na ceny v roce 2000, tak jeden karát stál 16 800 dolarů. V roce 2005 jeden karát stál 17 900 dolarů. V roce 2011 stál 28 900 dolarů. A v roce 2013 stál 28 400 dolarů. A v roce 2020 stojí 19 700 dolarů. Je vidět samozřejmě, že je tady pokles, protože obchodníci přechází k buď jiným komoditám, anebo k akcím. A my vidíme, že momentálně je přibližně 5% nárůst, kdy vlastně se obchodníci začínají vracet, začínají nakupovat komoditu, to znamená diamanty. Dobrá, děkuji. Tak pojďme se zase dál posunout vlastně a všechno odpovídá pan Aleš Bergl, kreativní designer a soudní znalec oboru diamantů, drahých kamenů a šperků. To informace pro vás všechny, kteří jste se připojili i později a opravdu vlastně jedeme dneska tou linkou. Začali jsme, kde se nachází největší naleziště přes, jak se zpracovává surový diamant. Vysvětlili jsme si pravidla 4C. A vlastně dostáváme se k dalšímu, a to je poměrně důležitý faktor vlastně při výběru diamantu. Co hraje ten faktor nejdůležitější? Tak tady to samozřejmě speciálně vyžaduje. Pro mě, a myslím si, že i pro všechny lidi, kteří chtějí si koupit diamant nebo přemýšlí o investici, tak nejdůležitější a vždycky to bude, a já se prostě za to stavím, je ten brus. Protože pokud nemáte kámen, který se necpití a u diamantu je to nejdůležitější, tak de facto máte úspěvé špatný kámen, který nebude líbit ani vám, ani budoucímu obchodníkovi, který ten kámen bude od vás chtít koupit. Takže nejdůležitější vidíme na první obrázku na hoře, tak vidíme, že vstup světla, který vchází do toho brilantového brusu, tak se odrazí 100% v tom spodku toho diamantu a odráží se směrem zpátky. Vytváří jako jistě dva nebo tři vějíře. A to je perfektní brus. Pokud ten diamant máte špatně vybroučený a nejsou dodrženy všechny parametry a úhly a dalších desítky možností, které vlastně se dají při tom broučení pokazit, tak to světlo, které tam vstupuje hore, tou hodně tabulku, potom vchází někde, se ztrácí vlastně pod prstenem, nebo vchází do toho prstu, že máme prstínku. Potom máme, to znamená, že je hlubokej. Máme zase plus, který vyžadují třeba ve Vietnamu, protože v praxi to funguje tak, čím větší kámen, tím větší ten borec, tak samozřejmě to nefunguje. Ten kámen, když my ho trošku spoštíme, děláme ho větší, tak odraz toho světla zase půjde někam jinam. Potřebujeme, aby ten odraz světla byl z hůru. Pokud zdeformujeme ten brus a snížíme, tím dotáhneme objem, dotáhneme vlastně velikost, tak ztratíme zase ten les. Takže tyto kameny se prodávají na trhu s jakousi levou. A obchodníci je rádi zase prodávají dál ze slevou. Ale pokud chceme kvalitní kamen, musíme kvalitně zaplatit, ale potom při následném odkupu nebo při dalším prodeji se vám to bohatě vrátí, protože ten kámen je kvalitní, bude kvalitně zářit
a má všechny ty parametry, které jsou důležitý pro šperk. Mm-hmm. A když se dostaneme tedy, prosím, k barvám, tak jaké rozeznáváme základní barvy? Tak základní barvy fungují tak, že se označují písmeny jako D, E, F, G, H, I, J, K, L, vlastně do Z, používáme abecedu. Nejbělejší kámen je označovaný D, vidíme na tom, na té levé straně nahoře. A poslední barva se značí písmenkem H. To znamená, že zde od písmenka H začínají takzvané tonované diamanty. Tonované diamanty můžou být tonovaný do žlutá, tonovaný do hnědá. A samozřejmě snižuje se jejich cena. Nejlepší cena je u diamantu barvy D. Vlastně je to nejlepší, je to vlastně bílá, extrémně bílá barva. Tedy to Dčko, které vidíme na slajdu, úplně ten čistý. Pro investici, ale samozřejmě podle finančních možností můžou být používány i do šperků. Nevidím problém, proč by neměly být. Některé firmy šperkařské používají převážně diamanty barvy třeba D a využívají je do šperků. Samozřejmě ta cena je několikanásobná oproti ceně klasické bílé barvy, která je nejpoužívanější na trhu ve šperku. To je barva G, což je bílá plus. A je to jakýsi střed bílé a je to úplně nepoužívanější ve šperkovém průmyslu. Tak my jsme si vlastně v tom našem povídání už řekli, našli jsme diamant, zpracovali jsme ho, vybrousili jsme ho, což Aleš Bergl říká, že považuje vlastně za nejdůležitější faktor. Máme vybranou barvu a teď bych v tom povídání našem se posunul vlastně trošičku dál už přímo k té kreativní práci, protože už si teď umíme udělat hezky představu o tom, co je diamant, rozdíl mezi diamantem a briliantem, jakou má hodnotu. A teď už bych to šel trošku tou cestou možná i trochu emocí a kreativity. A mám tady pár otázek. A první třeba, jak vzniká návrh na diamantový šperk? Tak já jsem vám tam poslal obrázek, který používáme. Teďko je to takový modernější záležitost. Samozřejmě první návrh je tak, že si kreslíme na papír a vychází z toho nějaká skica základní a to není nic úplně složitého. Tak vlastně dokážeme přenést ústně tomu zlatníkovi přibližně, co chceme vyrobit. Ale pokud chceme pracovat přesně, potřebujeme přesné odměry a zákazník, moderní zákazník, nejlépe chce vidět přesnou maketu, tak můžeme vytvořit v 3D programu. V 3D programu potom můžeme vytvořit a měnit barvy, můžeme tam měnit kameny, to znamená brusy kamenů, můžeme měnit barvy zlata, vypočítávat váhu zlata, vypočítat váhu kamenů a měnit různé tvary, velikosti šperků. A to všechno nám vlastně pomáhá udělat jakýsi předběžný model, který jsme schopni zrenderovat a vytvořit to neexistující fotku šperku. A tu můžeme potom zákazníkovi, který podle toho může usoudit, jestli šperk je pro něj přijatelný nebo ne. Je to velká pomoc, je to samozřejmě náročný na čas, náročný na finance, protože programy jsou tohoto druhu velice drahý a budou možná dražší a dražší, protože si firmy nechávají zaplatit peněz za nové aplikace, které se do toho vnáší a
vlastně vytváří se neustále nový platform. Nicméně chápu to asi dobře tak, že pro zákazníka je to ale velmi přidaná hodnota, protože v tuto chvíli vlastně od ještě než dojde k té realizaci, tak ta maketa nebo ten obrázek mi asi realisticky hodně napoví, jak ten můj budoucí šperk bude vypadat. A teď už by mě opravdu zajímala, a dostáváme se dál k tomu procesu výrobnímu, je hotová maketa, obrázek, dohodli jsme se na barvě, na velikosti, tak jak probíhá samotná výroba vlastně šperku z diamanty, což si asi my laici neumíme úplně představit, protože pak ten krásný šperk už nosíme, nebo ho obdarujeme, nebo jsme sami obdarováni, nebo do něj investujeme, ale jak probíhá ta samotná výroba, pokud byste nám mohli trošku přiblížit svoji práci? Tak samotná výroba těch metod technologií je spousta. A nejzákladnější je, že vlastně využíváme takzvané válcování materiálu, kdy si rozstavíme a nalegujeme si materiál na tu správnou rizo, kterou vlastně uznává Český úrovní úřad. To znamená, nejnižší rizo je 14 karátů, to znamená 585 dílů zlata. A můžeme si nalegovat na různé barvy, které pouhodní do toho nebudeme pouštět, ale můžeme mít třeba žlutou, můžeme mít bílou, můžeme mít červenou. A uděláme takzvaný lenko, to je drát, je ve formátu, řekněme, 5x5. A z tohoto drátu vlastně můžeme si formovat různé části perky. Tady vidíte tu krásku zrovna válcování jednotlivých formátů 5x5 a přehazováním, tlačováním a neustálým žíháním toho materiálu, vlastně ten materiál vlácujeme třeba na drát 2x2, pak můžeme formovat, proutit a různě smotávat, dělat obrázky v různých formách ho vytlukat do čtvrtku, obdélníků, kuličku. Vlastně tímhletím způsobem vlastně skládáme systém. Dokázal byste tak nějak zprůměrovat, jestli se to vůbec dá? Jaká je vlastně časová náročnost na výrobu šperku, nebo konkrétně, který šperk máte jako rekord, který vám dal nejvíc práce třeba? Tak nejvíc práce mi dal asi korunka Miss Universe, protože na tom jsem pracoval takto tři čtvrtě roku. Když jsme vlastně začínali někdy v květnu nebo v dubnu, jsme začínali nějakýma návrháma a pak vlastně jsme hledali výrobce krystalů, kdy jsme ještě úplně nevěděli, jak mají vypadat, jak se mají vypadat. Pak jsme zjistili, že jsou moc těžký, takže jsme vlastně hledali, kdo nám praví ten správný křišťál, pak brusiči v Turnově nám proučili ty křišťály. A pak, když už jsme měli tohle všechno připravené, tak pět vlastníků na tom se pracovalo na době 2 měsíce. Jak se to všechno připravilo, že řekněme 6 hodin denně pět lidí složeně připravovalo, protože se samozřejmě tvořil něco, co jsme nikdy nedělali. Byly nám vysoké požadavky ze strany objednavatele a byla to věc, která byla veliká, ale byla to věc, kterou jsme nedělali. Myslím, že jsme vytvořili něco, co můžeme vypíšnout. Když se dostaneme k otázce kamenu, což předpokládám je vlastně to hlavní nebo to nejkrásnější o těch emocích, když vidím nějaký klenot, nějaký šperk, tak se díváme na krásný kámen. Mimochodem, tady mě vlastně napadá otázka, když se navrhuje třeba váza, tak chápu, že je tam možnost, že prostě sklo se nepovede, vyhodí se, tak práce šperku s drahým kamenem, to je na první dobro? Tam si prostě můžete dovolit chybu.
Je to tak. Je to tak, protože diamant, převážně diamant, ale nebo o diamantu, mluvíme třeba o smaragdu, nebo o všech kamenech, který vlastně, i když jsou třeba velice tvrdý, diamant je v mosové stupnici číslo 10 a je to vlastně nejtvrdší vlastně nerost vůbec na světě, tak je ale velice křehký a uvnitř jsou různý napěťový linie a může se stát, že ten kámen praskne, takže myslíte si, že máte kámen, má hodnotu třeba několik milionů a vy ho usazujete do prstenu a do toho prstenu vlastně, abyste ho usadil tak, aby tomu zákazníku měl vypad, tak do něj musíte klepat. Klepete vlastně těsně na ten kámen. Samozřejmě na to zlato. A může se stát, že vám jde něco, klepnete do toho a nikdo vám zaručí, že ten kámen nepraskne. Protože ten kámen v sobě má pukliny anebo napětí růstové linie, které můžou kdykoliv hrupnout. A to je na úkor potom toho, který to vyrábí. To není toho zákazníka. Takže tohle vše se musí odrážet v tom ceně a čase, který tomu ten zlatník musí dát. To je, až mě napadá, chirurgická práce. To je opravdu velmi niterná záležitost. A k těm kamenům mě zajímá, jestli se tedy lepí, protože samozřejmě, co by laika, pokud půjdu koupit drahý šperk, drahý prsten s kamenem, tak možná úsměvná nebo laická otázka, jestli prostě ho ta dotyčná dáma nemůže ztratit. Tak možná naivní otázka, ale ptám se i tak, jestli se kameny lepí do šperku. Tak, vidíme tady na obrázkách, to jsou určitý typy fasování a vidíte, že buď to ten kámen drží nějaký 4 nebo 5, 6 takzvaných krapen, který vlastně se musí zatlout a utlačit ten materiál na ten kámen. Zlatníci mají taky jedno pořekadlo, že třeba smaragd praská ještě než se na ně podíváte. Samozřejmě tyhle typy kamenů by nejradši lidi lepili. Ale bohužel lepit nesmí, že by ztráceli vlastnosti. Lepí se kameny typu různých klíček, bižuterních a módních značek, které vlastně jsou. Jsou to obyčejný z klíčka, které se napaří ze spodu stříbrnou nebo nějakou stříbrnou zlatou folií a pak se vlastně vlepují do těch šperků nebo bižuterních šperků se vlepují a samozřejmě potom časem vypadávají, protože ovlivňují zima a různý chemikálie, tak samozřejmě potom se to hodně sype, ale u šperků kvalitního a zlatého dobře provedený, vlastně, když máte třeba diamant, tak si můžete spousta věcí, ať byste ten kámen buď škodili, anebo nám vypad. To by dojít vyložení mechanickému oděvu nebo zatrhnutí, ale převážně se jsou tak, aby vydrželi i hrubší zacházení. Mm-hmm. Tak děkujeme. Tohle tím bych vlastně uzavřel takovou tu technickou část povídání. No a dostáváme se k vám konkrétně, protože na začátku jsem vás představoval jako kreativního designéra, v podstatě umělce, který má za sebou opravdu nespočet návrhů a velkých spoluprácí. No tak pojďme se trošičku pobavit o vaší práci, prosím, jaké šperky vy vyrábíte osobně. Tak samozřejmě baví vyrábět šperky podle mých představ. A podle mých představ je třeba zrovna šperk, který zrovna vidíte. Je to proš, ale je to proš, kterou vlastně jsme vytvořili skoro náhodně, kde jsme se s paní Boutou bavili o logu té agentury Galas. A já jsem navrhnul, že bych rád vytvořil šperk, aby to byla nějaká
varianta špektra, která by se dala nosit jako na saku a u příležitostem různým, aby reprezentovala toho nositele, že se navrhnou, že by to byl to broš. A podařilo se nám, myslím, že krásná věc, kde jsme skloubili spousta zajímavých symbolů. A jeden symbolů je diamant ve boku. A já už jsem asi jednou říkal, že slovo diamant pochází z řeckého slova damas, je v překladu nepřemožitelný. A to je vlastně symbolický k tomu, k té broži, že Česká republika bude vždycky nepřemožitelná a ten hrdý lev bude nepřemožitelný. A pak jsme vlastně vytvořili tu břívu, kde je to, kde máme vlastně vidět celou Českou republiku, akorát je opráceně. A v té hříbě máme ještě symboly český vlajky. Tak. Tohle vše jsme chtěli zakomponovat, nebo byl můj nápad zakomponovat tu broži, aby doopravdy nositele trošku potěšila a vlastně reprezentovala. A reprezentuje, já jsem vás nechtěl přerušovat a skákat vám do řeči. Já dnes podruhé vítám a teď už i online vidět je Helena Kohoutová, kterou moc zdravíme. A myslím si, že Heleno, předávám ti slovo, protože k této nádherné broži máš určitě svůj osobní příběh a vztah. Helenko, neslyšíme. Heleno, zvuk. Děkuji za upozornění, tak já tady děkuju. Hlásím se o slovo a ještě, že jsi mě upozornil. Pro mě to je krásná věc, taková emotivní, není to naše logo. Já prostě musím říct, tohle to je symbol vlastně té myšlenky Budujeme hrdé Česko, kterou naši účastníci projektu Ocení českých lídrů, exportérů, podnikatelek znají. A já říkám, že to je ta nepřemožitelnost lva, ano, České republiky doufám také, ale já hlavně bych řekla, že to je nepřemožitelnost nás podnikatelů a lidí, kteří prostě šli za svým snem, který si vysněli, někdy jim to přišlo, takže museli vybudovat nebo ustát nějakou životní situaci. Ty situace se neustále opakují, teď tady máme další neobvyklou situaci, takže je to symbol propojení náš všech, nemůžeme se teď potkávat na těch akcích, ale každý nositel tohodle toho lva bude ve spojení s dalšími podnikateli, ať už je zná nebo nezná, bude to taková pomyslná solidarita, propojení mezi náma. A vlastně, protože už řada podnikatelů a podnikatelek lva mají, tak mě začali psát, jestli by mi mohli poslat fotku, kam s nima ten lev přišel, anebo natočit video. Takže vlastně my jsme řekli, že to se mi, nebo mně se to moc líbí a že vlastně velmi rádi každý, kdo bude mít toho lva, bude chtít nám poslat fotografii nebo třeba krátké video, tak my to dáme na naše sociální sítě a zároveň k tomu uděláme příběh té firmy, takže i takové malé promo. Ale chci, aby to bylo něco hezkého a jenom kdo bude chtít této myšlenky využít, tak ano, nebo se může jenom tak pyšnit tím, že ten lev je o té síle vytrvalosti, pevného charakteru. No a když to pak viděli dámy, tak říkali, my chceme náušnice a my chceme špendlík a my chceme náhrdelník, takže pan Bergl je natolik kreativní, že najednou mě poslal návrhy a já jsem ho o to ani nežádala, protože mě to přišlo až moc. No. Takže takhle, on je úžasný a to možná bude ten další slide, že jo? Tak. A jinak vy ho vidíte tady u mě možná zpomaleně, je to drobný, krásný, malý šperk, na tom velkém slajdu to působí, jako, že to je velké, ale je to velmi, velmi elegantní a je to hezké na dámském saku, ale i pánském saku také. Takže ještě jedno velké poděkování, pane Bergle, díky moc. Děkujeme.
Já bych ještě rád také dodal, že vlastně autor Spergu je. Spergu je pan Bergl z Bergl Diamonds a grafický design Klimš. Barbora Klimšová, úžasná grafická designérka, kterou samozřejmě s Helenou velmi dobře známe, takže to byla vlastně společná vlastně spolupráce na této nádherné kolekce. Já bych se vás, pane Bergle, zeptal, jak byste ho dál chtěl propagovat, co byste popřál této kolekci na Hrdíle? Já tam ještě hovořím, pokud mi tam něco šimušuje, to je lepší, tak ještě jednou tu otázku, jestli můžu. Tak já ještě jednou zopakuju jenom, co byste popřál této kolekci, jak ji budete propagovat, co to ve vašem portfoliu znamená práce tak na takovémto unikátním projektu? My samozřejmě budeme tu kolekci propagovat na svých webových stránkách a na svých vlastně veškerých kanálech, kde vlastně tvoříme reklamu. A chceme podpořit typ tohoto šperku, protože já si myslím, že u nás je to jako chybí. My všichni, nebo známe spousta lidí, kteří si kupuje šperky a dělá reklamu spousta jiným značkám a jsou to jen počítačky. A myslím si, že by bylo příští, kdyby dělali reklamu třeba v České republice a bylo hrozně by to potěšilo. A ještě my by určitě byli rádi potom, když by viděli, že ty lidi o to zajímají a nosí něco hrdě a je to znak vlastně naší státnosti. Já jsem tady zmiňoval, že autorkou vlastně grafického designu je Klimš, Barbora Klimš, jedna z nejvýznamnějších českých grafických designérek, držitelka řady ocenění. A tak mě vlastně zajímá, i ta spolupráce, jestli je to pro vás důležité, vlastně podle čího návrhu budete šperk vyrábět, je tam asi důležitá nějaká kooperace, být na stejné vlně a jestli pak ten šperk vlastně v uvozovkách se vám vyrábí ještě lépe, když máte naprosto skvělý designový a grafický návrh. Určitě, samozřejmě my jsme to spolu probírali. Já samozřejmě vždycky potřebuji designera. Pokud si to nedizajnuju sám, tak toho designéra zase potřebuju trošku prozíravosti v tom, aby to bylo funkční, aby proporce byly takové, aby pořád byly viditelné, aby to bylo zdobné, aby to hlavně bylo elegantní. Má to spousta faktorů, nesmí to být moc těžký, nesmí to být zase moc slabinký. Takže těch faktorů je tam spousta. A ta spolupráce prostě s tím designérem a s tím zlatníkem o výrobcem musí být, protože i s Blankou Matragy, když jsme vytvářeli kolekci šperků, tak jsme bojovali spolu, doslova. A vytvořili jsme krásnou kolekci klávesy a kolekci Octopus, kde jsme doopravdy bojovali, já tedy o každý gram zlata a zase bojovala každý centimetr a milimetr. A nakonec to vyšla opravdu krásná kolekce. Možná, že jste už někde viděli. A tak, takhle to funguje, když spojí návrhář nebo designér a kreativec s tím nějakým zlatníkem výrobcem, to musí vlastně někde potkat. Není to jen o tom, prostě něco úžasného nakreslit nebo vytvořit, ale je potřeba potom tomu dát ten život. A co vás konkrétně, vás osobně inspiruje při tvorbě nových kolekcí? Já samozřejmě inspiruje příroda. Protože v přírodě je vlastně obsaženo všechno. Takže my se můžeme učit od přírody všechno, takže se učíme. Takže já mám rád přírodní tvary, organické tvary, který prostě každý si v tom tvaru může najít něco svýho. Jeden v tom vidí mořskou houbu, druhý v tom vidí list nějakého stromu, někdo v tom vidí větvičku, někdo v tom vidí skálu, někdo v tom vidí led. A já samozřejmě tvořím šperky pro toho nositele, toho šperku,
takže musí to mít nějaký parametry, ale já říkám volná tvorba, tam mi baví nejvíc. My se, pane Bergele, pomalu, vlastně už skoro 60 minut bavíme o diamantech, probrali jsme je opravdu, jak jsem sliboval, od A do Z, od největšího naleziště až po tvorbu vlastně vašich kolekcí. Já jsem si ale nechal, řekněme, jednu z posledních otázek na závěr, zcela úmyslně, protože to trošku, myslím, souvisí s těma emocema. Co pro vás, když vám položím tu nejbanálnější otázku, která vůbec asi může padnout, čím a co je pro vás vlastně diamant? A proč si myslíte, že by, jak zpívá ta slavná Marilyn Monroe, to měl být ten náš nejlepší přítel? Tak diamant, jsou to emoce. Jsou to emoce. Když se podíváte do diamantu, já nevím, jestli někdo měl možnost pát posluchačů se do toho diamantu. Já jsem jich prohlídnul tisíce. A v každém diamantu je něco malinko jiného. Jsou to emoce, které vlastně se promítají, kdy můžete vlastně vytvořit příběhy, které se budou dít, které se děly. To všechno se odráží od počtu ploček a od světla. Je to taková retrospektiva. Opravdu jsou to emoce, které prostě se nedají popsat. Já jsem tady také vybízel, aby se naši uživatelé ptali do chatu, tak trošičku jsme si to nechali až na závěr. Přesto tady mám dotaz, tak vás poprosím o odpověď. Vlastně jsme se dneska možná, tuším poprvé, v těch našich povídáních, takto večerních onlineových, nedotkli příliš té dnešní doby, toho roku 2020 a doby covidové. Tak je tady dotaz, jaká je hodnota či předpokládaná hodnota diamantů v roce 2020-2021 v době covidové. Zda to vůbec má nějakou souvislost a případně vlastně, kde se může prodat? Tak, jak říkám, tohle je docela složitá věc, není to na pár minut. Pokud někdo bude chtít, pořádáme nějaké akce i u nás na showroomu. Samozřejmě teď to nejde, ale v nejbližší době se ty akce obnovíme. Kameny, diamanty a veškerý špatný se prodávají vždycky se prodávat budou. Diamanty jako investiční, je to běžná komodita v celém světě. U nás ten trh není tak rozvinutý. A co se týká ceny diamantů momentálně, tak jak říkám, některé kameny se malinko stagnují. Další kameny se zhodnotily řádově 4 až 5%. Jak říkám, v letošním roce bude zavřený největší důl, který vlastně na trh dodával třeba 10% veškerý diamantů, to znamená 10% zmizí. A to si myslíme, nebo předpokládá, že nastartuje celosvětový nárůst diamantů. Cen diamantů. Takže já si myslím, že ceny porostou a že jsme v době, kdy ty kameny jsou momentálně na nižší úrovni. Je to podle statistik vidět. A v téhle době je nejlepší nakupovat. Je to stejný jako u zlata. Je to stejný jako u všech komodit. Ale převážně se stává to, že lidi nakupovat, až když ty komodity rostou. To znamená, když vidí, že jdou nahoru, tak lidi začne nakupovat. Ale to už bývá pozdě. Řekl a říká pan Aleš Bergl, kreativní designér a soudní znalec v oboru diamantů, drahých kamenů a šperků. Já myslím, že v tuto chvíli bych vám chtěl moc poděkovat. Bylo to dnešní povídání opravdu zajímavé, odborné, ale zároveň myslím si, že velmi dobře pochopitelné, aby jsme se seznámili s celou škálou toho vlastně, jak to vypadá, když než ten obdarovaný nebo obdarovaná otevře takovouto krabičku a vidí tam takovýto nádherný šperk, který teď vidíme na tom posledním slajdu, tak co tomu všechno předchází. To mě hodně zajímalo a naše posluchače taky a dalo by se o tom ještě určitě vlastně hovořit opravdu dlouho.
Já vám tuto chvíli chci moc poděkovat, že jste si udělal čas, bylo to velmi inspirativní. Vám přeji osobně, abyste měl hodně inspirace, hodně těch pozitivních a krásných nápadů a hodně práce, protože myslím si, že v dnešní době přát někomu hodně práce je docela dobrý, ale kromě toho vám taky přeju hodně zdraví a věřím, že se brzo zase uvidíme osobně, uslyšíme a moc děkujeme a vlastně představení také té nádherné kolekce Hrdý lev, která je hodně o emocích. Ať se vám daří a brzo zase někdy na viděnou a naslyšenou, pane Bergle. Děkuji. Zdravím všechny. Hlavně přeju taky všem. Děkujeme. Tak, nashledanou. Nashledanou. My se ještě úplně neloučíme na samotný závěr. Poprosím Peťu, která zřejmě mi tam pošle ještě další slajdík, nebo ho já povím tady. Ano, děkuju moc. Do režie pozvánka na interaktivní online webinář Excellent Sales Management v praxi. Ta se koná ve středu 11. listopadu od 13 do 17 hodin, jak postavit svůj prodejní tým, zajistit obrat a zisk společnosti a vše uplatnit v praxi, jak se správně rozhodovat, osobní rozvoj hodnot manažera. Takže pokud byste měli zájem, to všechno pořádá Palatinum. Byl to jeden z našich večerů, kdy jsme si povídali s Tamarou Šindelářovou a probrali jsme, tak jako dneska s panem Berglem, vlastně všechno o diamantech, tak zase s Tamarou jsme probrali všechno o soft skills a hard skills a vlastně o manažerech a o tom, jak Palatinum dokáže pořádat skvělé online školení. Takže interaktivní online webinář, pozvánka pro vás ve středu 11. listopadu. Tak pokud je to všechno, Peti, a ještě, ano, tady na to se obzvlášť těším, přátelé, protože opravdu ty naše večery jsou pestré, tak jako je pestrá škála úžasných podnikatelů, které vlastně máme v rámci podnikatelské platformy Hlas. A když už jsme se dneska bavili o diamantech, byla tady s námi Česká mincovna nebo Tamara Šindelářová za Palatinum. Předevčírem jsme vlastně se vše dověděli o unikátní české značce Bevit a skvělých esenciálních olejích, tak půjdeme zase trošku ke sladkému, když už se blíží Vánoce a představím vám Petru Kovandovou, majitelku společnosti Kovandovy SRO, výrobce potravinářských výrobků se sítí pralinkových franšíz Bonbon a marcipánu a čokolády. V Táboře jsem zvědavý, jak to bude probíhat, protože až se budeme bavit, tak se mi asi budou zbíhat sliny. Nicméně vy tady vidíte na tom slajdu i úžasná motivace třeba pro krásné obdarování vašich přátel, protože vidíte tu krásnou trikoloru v barvách, v českých národních barvách, kde Petra Kovandová dokáže vlastně místo možná takové klasické květiny, kterou obdarováváte své obchodní přátele, připravit takovou tu nádhernou kytici i s touto úžasnou trikolorou. Tak to je pozvánka na 19.11. znovu ve 20 hodin. Pozvánku dostanete do e-mailu od Petry nebo Verči, našich produkčních, které připravují tyto večery. Tak já se s vámi pomalu budu loučit. Mějte hezký zbytek večera. Budeme nadále připravovat takovéto večery, které, věřím, vás baví. Všechno bylo natočeno a následně bude sdíleno také na sociálních sítích. Mějte se moc hezky, hodně zdraví, hodně klidu a brzy zase na viděnou a naslyšenou za podnikatelskou platformu Hela se s vámi loučí Josef Kuderna. Hezký večer.